jako smrdí. Co je? Jako já jsem fajtoval. Řekl jsem ti, jak to skončí. Mě se zapl ten fajt a instantně jsem dostal pipínáka. Ale fakt, že instantně. Víš co, já jsem máčkl ten tab, aby jsem si ho zamkl. A okamžitě jsem dostal. Tak teď poprvé. Tak to já jsem vydržel dílky. To teda si chrně napadlo, že bude zrovna tvoje.